No, tak myslím si, že tenhle svět je hodně špatný a tímhle filmem bych ho chtěl kapku jako zlepšit, protože jako kdo se nesnaží zlepšit svět, ten na tomhle světě nemá vůbec nic jako co pohledávat. Takže tímhle bych chtěl jako apelovat na všechny lidi, aby se jako nezabíjeli, jo. A... no a tak nějak, no. Důvod je úplně jednoduchý, protože v dnešní přeglobalizované společnosti jsou auta vlastně nedílnou součástí našeho života a proto bych chtěl nějak zakompenzovat prostě ten motiv toho auta do mých filmů. Je to taky z dalšího důvodu toho, že prostě každý gangster má své auto a jelikož Puma Ninja je jako v jádru hodný člověk, když zabíjí všechno, tak jsem si říkal, že prostě to auto by tam bylo docela dobrý a všechno. Komerční rozhodně nebude, protože za tohle by nás stejně nikdo prachy nezaplatil. Navíc naše natáčení nestojí skoro žádný prachy, takže si myslím, že to bude dál amatérský film. I když už je to kapku známý, na naše stránky přišlo hodně tisíců, 10 000 lidí. Puma Ninja je hodně oblíbený fenomén a my v tom chceme dál pokračovat. Takže během našeho filmu se nám snad doufám podaří zajistit rozhovor s hlavním aktérem filmu, Puma Ninja. Doufám, že nás přijme vřele, protože stejným škrábu na krvá. Ježiš, pohodě, pojď toho!